co chtějí říct tato roztomilá zvířátka? Vinný má vždycky hlad. Pepr chce spinkat. Zoe se nemůže rozhodnout, co si má vzít na sebe. Russell a Sunil si chtějí hrát se stejnou hračkou. A Penny potřebuje jen obejmout. Když si dáváte pozor na své mazlíčky, budete vědět, po čem touží. Little Pet Shop na Minimaxu.